Třetí den,
třeba 20 rovinek. Jo, rozkusat se, rozkusit se, třeba tu ruku si rozkusat, kde něco dělat a musí nastopovat tu rovinku, dát si tam 10 rovinek, pak si dát úděl, znovu něco rovinek, a třeba 10 rovinek, jo, a takhle si to takhle si rozkusovat, no a pak si dovolit tam to rovinek. Takže se zvláhli, že jenom si jenom výroku a jo, čau. Pojď, Mariane, pěkně. Pojď, Mariane, drž to poslední kolo.
Jirka Franz běžel totální hovno dneska. To si musíme shodnout. Jaký máš ty časy dneska? Napište to tak, že první tady to nosí Štěpánka, 53. 52.8, to je tam se mnou bojuje. 52.8. Sedí 55.7. To tam ještě běžel. 55.7 pontík, jako? 59.5 karta zapetlová. Čím jste skočili? Takže děkuji vám za účast.